Thank you.
Thank you.
Kolik to máš dát? Asi 40 nebo 37. Je to trochu křivě. No jakože já to sem mám nějakých 40. 30, no. Jak dlouho jsi to vůbec jel? Autem? No. To bylo tu půl hodinu, no. Když jsem ti 940 psal, že ale 900 míjíš, tak to zhruba tu půl hodinu bylo. Myslím, že já jsem tam potom zabloudil kvůli navigací, že mi to navedlo do zákazu. Ale všechny ty favority, co jsou tam dále, tak všechny jsou... Sere. Ale oni jsou dost ceně, víš, tak 70ky a ono i tyhle ty, že jo, se drží ty zetka, prostě strašně. Včera jsem měl listoval Bazošem, škoda favorit. Na to 22 nebo 44 tisíc vypadal fakt jako topově, pokud to nebylo. Hrajem nejsi si záběry, co chci. No, jasně. Je to koukatelný furt. Ale bá to ono to vypadá jako víc akčněji potom, že jo? A ta firma se vlastně mě líbí čím dál městu. Tady ta? Akorát kdyby měla závaží v škole. Thank you.
Hey, bro!
Pan Dorota
že je to podobný styl, jako má předcházející. Nasa, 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 nasa. Nasa, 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 nasa.
Thank you.
nevíte, že je tento stroj, kterému je několik desítek let. Je se aspoň toto absolvovat. Doufám, že bez nejmenšího zaváhání, ale spolu není projetý brodem a třeba překážkám. Bohužel ta havárie na straně kupuje na konci zvadíte na vyzvážděství. Vidíte, že někde se přemotivovám. Bohužel se spolu testu. Thank you.
Tak už jsem odmáhla úplně, vole. Peugeot žádnej nemá takovýhle zvuk pěkný. Ale já nevím, odkud to točí, protože on když zabere, vole, tak jsme mokrý, vole.
Thank you.
se nechám zabít, tak do mě skočí. Takže je to cena za jeden z nejkrásnějších exponátů dnešní traktoriáru. A ještě ten, tady je zrovna pan ve frontě. 62-45. Takže ještě poprosím pana Břízu, to je majitel Zetora 72-45. To je další. Jeden z nejpěknějších traktorů, který se tady dneska prezentoval. Takže kde se dostane na dnešní večer? Takže další je startovní číslo 9, což byl Zetor Super. Tak ten bohužel už odjel pryč, takže potom bych potřeboval majitele toho exkluzivního DT75, který se nedařilo nastartovat, ale posléze nastartoval, trošku nám tady rozryli trávu deťáke, takže poprosím, jestli tady je někdo z majitelů Jarda Provazníků, a nebo pan Petr Peremský, jsou tady nebo nejsou? Jsou, já to už vidím. Takže já bych chtěl poděkovat za takový zvláštní exemplář, který se tady dneska mohl ukázat. Ještě tady máte. Na triček. Tak pojď. Vy jste největší tým, ne alkoholici. Gratuluju. Takže jsme rádi, že jsme tady něco takového mohli vidět. Myslím si, že i pro spoustu lidí to bylo zajímavé zpestření. Takže poprosím startovní číslo 6, pan Stránský, je to majitel Svoboďáku, který tady jo, už k nám kráčí, takže já bych vám chtěl poděkovat, myslel jsem, že jste vášnivý sběratel a pak si právě překvapila těch traktorů, kolik jich vlastníte. Takže úctíhodná sbírka 100 traktorů. Takže já vám gratuluju a děkuji, že jste nás tady navštívil. Tak tady taky pro vás. A ještě mám jednu věc tady pro vás. Tak, ještě jednou. Na
Tatru na okno. Takže ještě poprosím závodníky, kteří startovali se startovým číslem 23. Byl to ten traktůrek domácí výroby s poháněnej Trabantem a 26. Což byl domácí výroba taktéž. A to byl... Tady máš to motoru. Tak, máš to dobře udělaný. Tak, a ještě tady... Takže už ho tady máme, majitele. Tak, pochválte se mezi sebou. Když máš přední náhod, tak ti přidám ještě jednu věc. Tak. Tak ještě, tak. A počkej, ještě klíček. Tak, ještě budete oceněný. Tak, a to je ze strany pořadatelů věstní ceny rozdaný a teď přistoupíme k dekorování podle jednotlivých kategorií. Takže kategorie Slávek, kategorie M1, což jsou malotraktory do objemu 300 kubických centimetrů, vyhrál pan František Karvan. Takže já gratuluju. Na bednu musí. Poprosím vás na první místo. Tak. Tak. Na druhém místě se umístil pan Václav Kršek. Takže gratulujeme. Prosím o předání poháru. Tak a to je bohužel v této kategorii všechno. Tady byli pouze tyto dva účastníci. Takže ještě jednou gratuluju. Ještě jednou děkuji. Tak. Přistoupíme k dekorování kategorie M2, což jsou malotraktory domácí výroby do objemu 1000 kubických centimetrů, kde zvítězil pan Karel Kofránek, který bohužel musel odjet, ale kolega z týmu přebere cenu. Takže já ještě jednou gratuluju. Tak. A na druhém místě se umístil pan Pavel Šíp. Této kategorii bohužel také jsme neměli víc účastníků než tyto dva. Děkujem. Tak jsem se někoho měl šoupnout ještě. Tak a přistoupíme k nabitějším kategoriím a to je kategorie M3, což jsou malotraktory do tisíce nebo nad 1000 kubických centimetrů a vítězem se stal
pan Carlos Kofránek. Takže já gratuluji. Takže to máme první místo v kategorii nad 1000 kubických centimetrů. Tak, na druhém místě se umístil pan Roman Lindovský. Gratulujeme. Tak a třetí místo je pan Petr Lindovský. Pavel, omlouvám se. Došla baterka, došla powerbanka. Dobrý, kašlej na to. Tak, a na čtvrtém místě se umístil pan Jiří Nekola. A na pátém místě se umístil pan Luboš Branka. Braha. Pardon. Takže to byl oceněný nejlepší montér v tomhle roce. Tak to děkuju. Na závodech není pístý. Takže tohle je pět nejlepších účastníků v kategorii nad 1000 kubických centimetrů. Takže kategorie M4, což byly traktory tovární výroby. Takže první se umístil pan Milan Minaří. Na druhém místě se umístil pan
Miroslav Rous. Na třetím místě se umístil pan Jaroslav Gruna. Ale hlavně přes zádrhel při první jízdě, kdy mu byl předán traktor, který neuměl jet rychle, to zvládl na svůj druhé jízdě opravit. Se umístil Daniel Kubík. Tak to máme čtvrté místo. A na pátém místě se umístil pan Jiří Loufek. Nevím, jestli tady má nějakého náhradníka za sebe, ale asi ne. Takže... Takže tady máme pět nejlepších kategorií M4. Jirka Loufku tady bohužel není, jel na Jelena. Takže já vám děkuji. Tak a zbývá na poslední kategorie, což je kategorie speciálů, ve které byly startovali čtyřkolky a speciály odpružené, tak zvítězil pan Roman Čermák. Gratulujeme. Není tam být, protože jsme na traktoriádě. Tak, na druhém místě se umístil pan Miloš Držmíšek. Se umístil pan Petr Doušek. Ještě nám neutíkejte, my jsme na konci. Se umístil pan Marek Šíp. Jako jeden nebo dva? Jako jeden. Ten pak přijde jako na zemi. Jeden. Teď jste jako jeden, ano. Takhle, takhle. Klíčenku, a malý mu tašku. Máš to nějaký vidíčko do školy, až se
pátém místě se umístil Marek Šíp mladší. Tak já vám pozdravuji, pogratuluji. Tak, já děkuju všem pěti umístěným. A myslím si, že to můžeme dneska ukončit. Přeju všem šťastnou cestu domů. Dobrý, Joši, to je ono. A děkuju a příští rok se tady snad uvidíme znova. V našem klasickým jarním termínu na začátku května. Doufám, že nás se posune až zase takhle na září. Děkuju. A mějte se, nashledanou, díky.